Dneska to bude moje premiéra. Jdeme udělat výbornou svíčkovou. Doufám, že to bude v pohodě a že tady nevyhoří kuchyň. Dneska tady budu mít největšího pomocníka. Jdem na to, jdu si vydat zelenou. Bude stačit tato svíčková smysl. Takže jdeme si nejdřív očistit zeleninu kořenovou. Takže abyste viděli, co dělám, tak loupu. Chcete mi někdo jít oloupat tu zeleninu? Ok. Tak, mám tu celér ještě, ale ten celér, to nevím, jak dám. Tady mám pomocníka, to je takový jakože pomalej hrnec, takže ten mi s tím pomůže. Pičovina, to je lež. Celér krajím takhle. Zálevou mačetu. Tak, jdeme to krájet teďka, jo. Já nevím, jak to držet. Ne, ale já jo. Tak, zeleninu máme. Nic víc tam není, jen jsem se trošku vyřízla nebo strouhla nebo něco. A spíš teďka u té cibule mám strach, protože mám mega mačetu. Nakrájím teda, nasekám tu. Já to budu jíst týden. Asi to dám takhle na půl. Tak, teďka si otevřu tady ten špek. Mělo by to být jakoby uzená slanina, jakože. Tady udělám jako dírku. Narvala jsem to tam. Zalez! Však to tam zasala. Nějaký slabý. Na to maso, na tu díru je to velký. Už umíš dobře píchat? Jo, dík. Se to naučím ještě. Tak, musíme orestovat to maso. Jak to mám zapnout na tu svíčkovou? To nevím, Steam soup, baking. Nevím. Ne. Děláš něco? Ne. To funguje! Tak, jdu tam vložit to maso a jdu ho nechat zatáhnout. Maso mám zatažené a ty tam nahážu teda tu zeleninu. Tak to vypadá vevnitř teďka. No to by muselo být otevřené, že? Z mám vody bala palec. Tak. Teď by se to mělo vařit, dělat samo. Tak, mezi tím, co se nám dělá svíčková, tam, tak si mezi tím připravíme karlovarský knedlíčky. Jako nebudu vám kecat, dneska je to celé moje poprvé. Hořčici do svíčkové, no to úplně nevím, no. Takže, 2 vajíčka, ten si tady Coca-Cola Zero ještě. Jo, mám zero. Dala jsem si čerstvé mléko, jo. Čerstvé. Mléko, hrubou houku. To vypadá po piči. No já jenom doufám, že tady mám všechno. Že tady bude v tom... Já jsem asi nechala na starém bytě tyčový mixer, ty pičo. No, tak to bude drsný. Šláš do ruky a jedem. Jakože to mám rozkvedla. To jo. Oni se k sousedové zeptat, co je dobrý den, nemáte ruční mixér? Nedělat ty karlovarský. Tak, už mám tvrdší už mám tvrdší ty hostičky. No, za chvilku ta svíčková určitě už bude. Jaj! Dobrý. Tak, mám petrželovou nať. Kamo, jak to dělají ty kuchaři? Oni to nějak takto.
takhle jedou. Tak, do jiné misky nalijeme mléko, přidáme žloutky. Tak, kolko mléka, kolko? 100 gramů, 100 gramů hrubé mouky. Jaj, tak si Pepega, ty tam dáš 120, ne? Počkej, my potřebujeme žloutky. Vytvořím na hladké těstičky, která... Já musím udělat ještě sníh. Piči. By nemohl někdo říct, že to není jen tak? Tak super. Lifehack. Fuj, jaký sníh. Teď se to vlastně přeplo a budeme držet jako teplotu, než udělám ty knedlíky. Takovýhle knedlíčky uděláme. Vydám maso. Tak, teďka to musím mixovat. Jakože co mám dělat, jakože... No takhle vrtit, říct. Fakt, že jo? Vy nejste zase tak hloupí, kluci. Ty kokos, jak dobré to je. Bolí mě ruce. Tak budu pasírovat do zítra. No ty už budeš doma zaúkolovaná svíčkovou. Co a ty s psami mámě? Řádně to kvedlej, dokud te přestanou zvonit ty zvony. Kvedlu! Kamo, to tak bolí ta ruka. Už tam mám jako tolik. Ale toto je, co zbylo. Nevím, co s tím, jestli to mám vyhodit, nebo prostě nic. Musím to já to mají vyhodit už teď. Tak, přidáme smetanu. A se nám celou. To bude v pohodě, ne? Co bych tomu ještě dala? Ale sici, no to mám. Tak to tam mám jako dát. 2 lžičky, jo. Ty ale jestli to bude hnusný, tak tě najdu a kousnu tě do zadku. Já tam dám pro jistotu jenom jednu a prostě uvidím. Teď už tam jde hodně cítit ta určitě. She fucked up. Čím to mám zjemnit? Smetanu na chale. Jako fakt reálně ryb svíčková, jakože předtím to byla svíčková a teď je to horčice. Co teď? Fakt je to hnusný. Drcám z toho. Tekutej med, jo. Vypadám, že bych tady měla med. Konečku zvlášť prostě, udělej z toho Kámo, tam jde z toho cítit tak strašně ta hořčice. Ale tak strašně. Jako na to, že to je můj jakoby první to knedlos. Jako vypadá docela dobře. To jako není špatné. Takže cukr mám přidat. Tož dobré, to přidáme cukor. Oh yeah, oh yeah. Kam jestli to teďka nebude lepší. Lidi vole odvezou tady. Nevím prostě. A Bustino mi říká, dej tam 2 lžičky. A já, hele, tam dám radši asi jenom jednu. Kámo, neměla jsem tam dávat ani jednu. Vůbec. Ty to není svíčková, teď je to prostě nějaká pičomajda. Hořčičná zeleninová omáčka. Hele, starém natočen. Jako by tohle je moje svíčková. Hořčicová, svíčková. OK, taste test, maso. To maso? Ty pičo. A necítím mega horčicu. Ale jakože to maso je mega v topu. Ještě to ochutnám s tím knedlem. Jakože reálně, jestli tohle, tak už to můžu dávat. Jako. Já se jdu v klidu na večeře. Tak čauko. Pa, pa, pa.